Fail, a vítáme vás u nového videa, u toho minulého videa, u toho pražský úchyl, jednička. Jednička, jste přehnali ty lajky. Dáme u tohle z toho videa kolik lajků? 2000 lajků. 2000 lajků, jestli to tady prostě padne hnedka teďka do 24 hodin. Budete neuvěřitelní. Dneska tady máme pražský úchyl kolikátku? Dvojku. Dvojku. My to nebudeme zdržovat, jdeme na to. Nebo zkusíme se fakt nesmát, protože my jsme to neviděli. Ještě jsme to, vůbec jsme to neviděli, ale... Já se nechci smát, hej. Tyme, jdeme na to prostě, já to pouštím, jdeme na to. Ahoj ptáčku. No kde jsi byl? Hej, ty máš hezký oči. Fakt máš hezký oči. Je to možné? Ty padáš jako kůň. No, ona říkala bejku. Fakt? To šlapka, no. Pejsku jeden. Ne, bejku mi říkala. Pejsku ne? Ne, pejsku ne. Jak kde jsi byl? Na baráku, ale o to nejde, ale... Na baráku. Bejku mi říkala. Zase chlastáš, jo, ty prase jedno. Jo, zase chlastám. Říká mi, tak šoustej ty bejku, ty... Ukaž jak? Šoustej. Hele, ty jsi šousta nebo jebal? Všecko možný, no. Ukaž, jak jsi šousta na baráku. Ukaž, jak jsi šousta na baráku. Ne, na baráku ne, tady. Ukaž to. Tak, pak jsem lízal píču ze zadu, ze předu, nahoru a dolů. Ale jak to lízal, jak? Nahoru a dolů a ze předu a ze zadu, vole, jak chceš. Ty zmrde. Hej. A jo, ona byla spokojená. Tak. Ty čuráku jeden. Jaký to čuráku? Ty čuráku! A co teďka tam máš v tom? Nahoru a dolů, vole. A mrdej mě a šoustej mě, o. Aby si zdechl. Ty rakovina. Jsem pitomej, vole. Hej, to bylo to dobrý, já říkám, že... Fakt, už se napij, prosím tě, radši. Už se napij, prosím tě. Nebrč. Já nebrčím, akorát brčím a ty bože, je do ví kde, vole. Ta šlapka. A šoustáš? Šoustáš rád? Jo. Nikdy jsem nebyl proti. Ne, nebliv, ne, ne. A když jí lížeš tu píču, zepředu a no. Zezadu a mnohem. A doleva, doprava. Fejle, ale proč piješ ve videu? Ale to nemáš. Proč piješ ve videu? Že ty taky piješ. Ale to je jedno, vole. Pijeme hodně. Jdem dál. Jsi na trávu. Jo, jednou jo. Jednou, že jo, to poznám. Máš na křivo oči. Nebli. Padaš jak pes. Z lesa. Kytka. A co to je tráva? Hej, ukonči to. Hej, ukonči to, já to nemůžu. Ty McLary. Soft dogs už asi na straně. Hej, prostě podplýval celou ruku. Hej, vyprem to video, protože to nedám ani na YouTube. Čau. Chce se kokot. Oh, jo.